Tento domorodý kmen mě překvapil svými neobvykle silnými a zdravými zuby. K tomu potřebují zdravé dásně. Pak jsem objevil jejich tajemství. Žvíkají různé byliny a lístky z rostlin, což pomáhá posílit jejich dásně a chránit tak zuby. To, co jsem se od nich naučil, jsem nezapomněl. Mám jen lepší řešení. Orbit Herbal Lemon Sage. Nová varianta s blahovičníkem, meduňkou a tymiánem pomáhá chránit zdraví vašich dásní. Orbit Herbal. Dvě varianty péče o vaše dásně. Skvěle ladí, bezva chladí. Užijte si osvěžující jízdu v novém voze Hyundai Accent nebo Elantra z limitované série On Air s klimatizací a rádiem z CD. Hyundai, oficiální partner české fotbalové reprezentace. Vidím spoustu cestování. Vidím tě poznávat lidi, mnoho zajímavých lidí. Vidím party, energii, spoustu muziky, koncerty, festivaly. Vidím tě užívat si nejlepší pařbu svého života. Dej životu zvuk. Kupuj Coca-Colu, posílej SMSky s kódy z etiket a vyhraj cestu na festival do Turecka nebo pětkrát denně Apple iPod mini. Vyhraj každý den. Coca-Cola Soundwave. Hledáte dotyk hedvábí na vašich vlasech? Schwarzkopf představuje novou řadu Drywettertaft Silk Flex pro okouzlující hedvábný lesk a pružnou fixaci účesu. Za každého počasí, po celý den. Nová řada Drywettertaft Silk Flex od Schwarzkopf. Životní pojištění? Jedině Dynamic. Protože třeba teď to máme víc na úraz, to víš sport, viď? Ale až jednou budou děti, tak to dáme víc na spoření, viď? No, a jak to teda máte teď? No, teď to máme taky víc na úraz, to víš. Děti jsou daleko větší zápřah než sport, víš? Ale až jednou vyrostou, tak to dáme víc na spoření. Životní pojištění Dynamic je s vámi prostě po celý život. Chráníme vaše sny. Česká pojišťovna. Nuda je hrozná věc. Máte chuť s ní zatočit? Udělejte to naplno! Nové vylepšené disco dostalo krémové náplně, co se jen do něj vejde. Více náplně, to je více chutí. Nové disco, zatočte s nudou, naplno. Opávia. Všimla jsem si, že mi ustupují dásně a odhalují se mi krčky. Můj zubař mi vysvětlil, že v podstatě dásně dráždí bakterie zubního plaku. Pak mi poradil, abych vyzkoušela pastu na zuby a dásně, kterou používá on, Colgate Total. Brzy se mi ty dásně zlepšily. I můj zubař si všiml, že jsou zdravější. Problém byl vyřešen. S Colgate Total 12 jsou dásně pevnější a zdravější již za 3 měsíce. Navíc po 12 hodin bojuje s 12 problémy dutiny ústní. Colgate, volba zubních lékařů. I můj zubař mi ho doporučil. Říkáš skvělá zpráva? Lepší než kdy předtím? Haló? Lepší než kdy předtím? Opravdu funguje, už žádné skvrny. Už žádné skvrny, nový Palmex je lepší než kdy předtím. To potvrdili i spotřebitelé v České republice, kteří zvolili Palmex výrobkem roku. Nový Palmex je lepší než kdy předtím. Pošlete to dál. Tank má osvěžující ovocnou chuť a proto dětem moc chutná. Navíc je plný vitaminů A, C a železa a tak je pro vás tou správnou volbou. Tank. Maminka vždy ví. Teď navíc za každých 5 obalů dostaneš postavičku ovocného trola, jako jsem já. Pošli 20 obalů a získáš nás všechny 4 plus džbán do lednice. Toto je Laura Colt. Její život je plný vzrušení 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Nový Lady Speed Stick 24/7 vás ochrání 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Díky němu je Laura Colt vždy připravená k akci. Nový Lady Speed Stick 24/7. Mimořádná ochrana, která nikdy nekončí. DVD kamera od Sony. S Vitalineou od Danone budete nejen štíhlá, ale teď i krásnější. Kupujte jogurty Vitalinea a vyhrajte kosmetiku Nivea a jeden z relaxačních víkendů v Lázních. Stačí sbírat procenta podvíčky. Čím více nazbíráte, tím hodnotnější ceny získáte. Více podvíčky.
Oslavte s námi 10 milionů prodaných vozů Nissan v Evropě. Ve dnech Nissan od 7. do 17. července můžete pořídit Nissan Micra s klimatizací plus CD přehrávačem zdarma a navíc se slevou 10 000 korun. Nebo Nissan Almera s klimatizací za senzační cenu 379 000 a navíc slevou 10 000 korun. Nebo Nissan X-Trail se zvýhodněním 66 000 a navíc dalších 15 000 korun slevy. A dokonce můžete vyhrát i Nissan 350Z Roadster. Informace u všech prodejců nebo na www.nissan.cz. Nabídka platí do vyprodání zásob. Připravte se, v pondělí večer vyrážíme ve 20 hodin. Kdyby mi cokoliv přišlo do cesty, nemám šanci včas zastavit. Pozor na dopravní předpisy. Poldové. Připoutejte se. Zásahová jednotka už vyrazila. Nezapomeňte řidičák. Připadá vám povědomí. A možná se bude hodit i pas. Hned v pohoničce s kopnou 11 se jede do Austrálie s novou cestomání. Na nově. Vy jste pan Stejskal Bohumil? Nevydělal, ale zdědil. Já jsem Jona. A teď si bude užívat. Pěkné. Dědictví aneb kurva hoši guten tag. Česká komedie. V pondělí večer na nově. Nepamatuje si nic ze své minulosti. Nezná své rodiče ani svůj původ. V jediné chvíli se však před ní otevře nový život. Spolu s manželem a synem přijíždí do své původní vlasti. Dědička trůnu Sandra, princezna rebelka. Nový seriál plný zvratů a překvapení začíná ve středu večer na nově. Jsme z kriminálky Las Vegas. Ohledáváme místo činu, sbíráme důkazy, rekonstruujeme, co se stalo, aniž bychom u toho byli. Pátrají pomocí nejmodernějších metod. Četa maniaků. Zaměř se na to, co nemůže lhát. Důkazy. Vyšetřují zdánlivě neřešitelné případy. Seriálový hit posledních let, kriminálka Las Vegas. Položte tu zbraň. Od 7. července každý čtvrtek večer na nově. No to je Havaj, co?